Dobrý večer, vážení přátelé, spíš podvečer v tomto jarním čase. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je sociolog pan Petr Hampl. Pane Hample, dobrý večer a díky, že jste si na nás udělal čas. Dobrý večer. Naši veřejnost alternativní zarazila jedna nemilá skutečnost, která nám připomíná dobu předlistopadovou a možná ještě víc do historie, a to, že vám byla zakázána přednáška v univerzitě v brněnské knihovně o vaší knize Prolomení hradeb. Bylo to údajně na základě dopisu nějakého studenta. Pane Hample, co k tomu říkáte? Setkal jste se někdy s takovýmto fenoménem? Já se s tím žel už setkal po několikáté s tímhletím zakazováním. Dokonce teď o tom vyšlo v českém tisku několik článků, kde ukazují, jak se to děje ve Spojených státech a že ty metody té radikální extremistické levice na těch amerických univerzitách si tady osvojují i místní studenti a aktivisté. Takže se dá říct, asi čekejme, že toho bude víc. Ono v tom Brně ještě zajímavé to, že já jsem v té stejné knihovně už přednášel před takovými dvěma lety, možná třemi lety, ale není to prostě tak dlouho. To znamená, byl jsem tam, v té knihovně mě znají, tehdy jsem tam měl plno, všichni s tím byli velmi spokojeni, nedošlo k žádnému fópa, k žádným extremistickým projevům, k žádnému narušení. Rozumíte, prostě byl jsem tam už osvědčený přednášející a přesto vlastně den předem, když už byli pozváni lidé, jsem se dozvěděl, že na základě toho jednoho jediného udavačského dopisu to bylo celé zrušeno. Ono před dvěma lety, pane doktore, ta situace v České republice nebyla ještě tak vyhrocená. Já se zeptám, vy jste sociolog, takže tyto jevy znáte dokonale. V současné době těmi neziskovými organizacemi Milion chvilek, Člověk v plísni, jak já říkám, Evropské hodnoty, tak se v podstatě záměrně manipuluje částí veřejností, především těch mladých, k ostrému postoji proti všem, kteří nevyznávají tu jedinou správnou pravdu podle jejich foršriftu. Takže před těma dvěma lety to nebylo tak vyhrocené. Myslíte si, že něco podobného se bude zhoršovat, opakovat a musíme se připravit i na osobní útoky, konec konců k tomu se ještě dostaneme? Já se obávám, že ano. Dokud nedojde k nějaké radikální politické změně, a to je otázka, jestli k takové změně může v dohledné době dojít, tak dokud ji nedojde, tak čekejme, že to bude horší a horší. A ono konec konců i na tom případu té cenzury v Brně. To bylo znát, to, co pro mě třeba bylo i pro se jako sociologa překvapivé, je, jak snadno to celé proběhlo. Ten aktivista, tentokrát to nebyl aktivista Člověka v tísni, byl to aktivista z Žít Brno, on napsal prostě takový krátký udavačský e-mail a on si dokonce ani nedal tu práci, aby si o mě obstaral nějaké základní informace, které by šly během 5 minut vybrouzdat. Prostě ani za tomu to nestálo. Takže tam jen tak napsal do toho mailu, že jsem antisemita, přitom si mohl opravdu velice rychle najít, že mívám společná vystoupení s rabínem, že jsem dokonce veden na nějakém seznamu pomáhačů židů a podobně. Ale prostě to pro ně nebylo důležité. Něco tam napsal, nějakých prostě pár nesmyslných řádek, odeslal to a ono to stačilo. Rozumíte, už ani podobně tomu ani nějakých 10-15 minut práce nemusel dát. Takhle snadno to probíhá. A nebyla za ním žádná celá organizace. Stačí, aby si našel jeden aktivista, napsal jeden krátký mailík a je to hotovo. Já bych ani řekl, že to byl aktivista, já bych spíš řekl, že to je jeden z těch mladých, kteří jsou totálně vymytí, protože to už probíhá v podstatě od školky, přes základní školy až na vysoké školy. A o to, že si nic nezjistil, o to je horší pro naši společnost.
Ale my, když jsme se o tom bavili tady s jinými hosty, tak tam padla taková námitka, že to mohlo být té knihovně právě v intencích té vaší předešlé přihnášky zakázáno magistrátem. Já jsem dostal e-mail přímo odtamtud, kde bylo řečeno, že žádný magistrát Brna s tím neměl vůbec nic společného, že to bylo ten zákaz vaší přednášky, že byl jenom a pouze zásluhou ředitelky knihovny paní Nivnické. A to už mám takový dojem, že se opravdu blížíme do 50. let. Jak vidíte, i tohleto, tenhle ten fakt, že ta ředitelka, aniž by ten mail ověřovala, aniž by se zjišťovala skutečná fakta, tak zakázala přednášku, řekl bych, celorepublikově známého autora. Nepřipadá vám to, pane doktore, že se vracíme obloukem zpátky někam do 50. let? Já se obávám, že ano. A já jsem i k tomu něco napsal, jaká je podobnost mezi těmi, řekněme, těmi svazáky z té gotwaldovsko-stalinské doby a těmi současnými aktivisty. A obávám se, že tenhle ten, tady se jednalo o Žít Brno, ale ono těch organizací je spousta, tihle ti mladí lidé s vymitými mozky, že dokonce je to ještě horší, než byli ti svazáci v těch 50. letech. Protože tehdy přece jenom ti mladí lidé byli schopni vedet těch svých naprosto příšerných totalitních aktivit, ještě vést nějaký normální život, i třeba vychovat děti, jezdili dokonce na brigády, na venkov, pomáhali někde v továrnách a podobně. Dneska už je to opravdu jenom o tom, že někde sedí u počítače a vymýšlí si, co by ještě mohli cenzurovat a co je mohli zakázat, jak to udělat, aby mohli vykázat nějakou činnost. A co se týče té knihovny, já paní ředitelku Nivnickou, nebo Nivnickou vůbec neznám. Ona neudělala žádný pokus mě kontaktovat, vyptat se na ty věci. Mě samozřejmě to mrzí i v tom, že kdyby to oznámila měsíc dopředu, že tedy ta přednáška z nějakých důvodů nepřichází v úvahu, já bych se byl zařídil jinak, ale že to opravdu ten zákaz čekal až skoro do posledních hodin před tou přednáškou, což je tak působí dojmem takového lehkého naschválu. A potom druhá věc, ta paní ředitelka není majitelkou té knihovny. Knihovna spadá pod magistrát, to znamená, že nakonec stejně tou odpovědnou osobou je brněnská primátorka, která buď to si ve svých organizacích udělá pořádek, anebo prostě bude tolerovat, že úředníci budou rozhodovat, kdo smí mluvit a kdo ne. Vznesl jste nějakou oficiální stížnost? Je to v podstatě na snadě, že právě s tím načasováním, aby se nedalo zařídit eventuálně nějaké jiné místo a včas to dát těm zájemcům, a vy se říkal, že jste měl plno před těmi dvěma lety, tak nemáte dojem, že to byl právě úmysl, aby se to vůbec nemohlo v Brně konat? Možná i proto, jaká tam je radnice, to já nevím. Takhle, já jsem žádnou stížnost nevznesl. Samozřejmě ještě zvažuji nějaké právní kroky, ale spíš proti tomu aktivistovi, který o mě šířil naprosto zjevně nepravdivé informace. Ale na druhou stranu, ona ta situace je taková složitá nebo chulostivá v tom, že já vnímám, že v té knihovně pracují i někteří dobří profesionálové. Konec konců jednu přednášku jsem tam měl a byla absolutně nekontroverzní. A nechci tím, že bych tady do toho vrtal, zase uvést do problému nějaké lidi. To je takový vlastně smutný aspekt toho celého, že vždycky v každé té organizaci je i pár slušných lidí, vy jim nechcete ublížit, takže nakonec se toho nedá až tolik dělat. Ale v podstatě v našem trestním řádu máme paragraf šíření nepravdivých pomluv a je to dokonce trestným činem. Tenhle ten aktivista, ten Študentík, se tohoto trestného činu podle mého laického, nejsem právník, ale podle mého mínění dopustil. Takže nebylo by tedy, už se o tom zmínil, na místě podat trestní oznámení pro šíření pomluv ad 1 a ad 2 o nežalobu na zmaření oprávněného zisku. Protože tím, že tohle udělal,
tak to udělal s tím úmyslem, aby se ta přednáška nekonala, a vy samozřejmě z té přednášky máte nějaké peníze. Takže tak se to dá vzít s obou stran, takhle, jak se na to díváte vy, pane Hample? Já rozhodně nějaké kroky zvažuji, nebo i můžu říct, i připravuji, tak já nemám tolik času, abych se tomu mohl hodně věnovat, ale opravdu nechci to nechat být, protože ono to není jenom o tom, to je o tom, že jakýkoliv nějaký 20-letý mládenec nedostudovaný může kohokoliv napadnout jenom prostě proto, že ho to napadne, a ono, když o někom takové začnete šířit, že to je antisemita nebo fašista nebo já nevím co, to není jenom o tom, že to je nepříjemné, jako takové prostě hnusné to o někom říkat. To je taky o tom, že velmi často je to první krok k nějakému zbavení občanských svobod, k tomu, aby ten člověk třeba, my se k tomu ještě dostaneme, byl někde fyzicky napadán, možná, aby mu byly vytloukána okna, aby byl třeba vyhozen z práce a něco takového. To znamená, ona to není až taková legrace. A to, co je dnes takové, jak bych řekl, nejvíc zarážející, je ta snadnost, jakou to jde, že prostě jenom to, že někdo se může prohlásit aktivistou a získá tím tak obrovskou moc nad životy jiných lidí, bez toho, že by se komukoliv zodpovídal, bez toho, že by musel něco zdůvodňovat, to tady snad nebylo ani v tom estebáckém systému. No, to je pravda, snad ani ne, ale můžeme čekat, že se to začne stávat normou, protože podívejte se na případ toho radního z Jesenice, z ODS, pana Langa, který zveřejnil to hnusné na tom Facebooku, ten hnusný příspěvek, a já nemám vůbec informace o tom, že by ho policie, která ze zákona má povinnost při spáchání jakéhokoliv trestního činu a vyhrožování podříznutím a vykrvácením, to trestný čin je, podle mého, tak nemám informaci o tom, že by ten člověk vůbec byl stíhán policií, to za prvé. A co říkáte tomu, že ho sice ODS zbavila vedení toho oblastního sdružení, ale zároveň ho nechala být členem ODS. A to pro mě bylo velice překvapivé zjištění. Pro mě bylo, co vy na to říkáte, na tenhle ten fakt? Víte, já jsem s tímhle tím pánem na začátku i tak jako maličko, řekněme, třeba nesympatizoval, ale měl soucit. Říkal jsem si, stalo se to někdy v noci, v opilosti něco napsal, potom druhý den se z toho vyspal, je mu to trapné, omluví se, pojďme to prostě nechat být. Protože by mi to prostě přišlo, že se to může stát. Ale on ten pán potom se k tomu ještě dodatečně vyjádřil a znovu se k tomu názoru přihlásil. Ano, ano. Což je úplně neuvěřitelné, že tady je člověk, který se snaží nějak zasahovat do veřejného života, je v takové prestižní situaci, a tenhle člověk řekne veřejně nebo vyzve k tomu, že mají lidé podříznout prezidenta vlastní země. To úplně, já si neumím představit žádný ani minulý režim, kdyby taková strašlivá věc byla možná, bez toho, že by toho člověka fackovala hamba, že by se styděl vyjít na ulici. To je opravdu nad všechny možnosti a nad všechno, co je přijatelné. A ano, ODS to vlastně v podstatě se jenom snažila bagatelizovat. To znamená, že jakoby to oficiální stanovisko bylo ODS, no tak my to tak jako všichni vidíme, ale nemá se to říkat takhle úplně otevřeně. Což jo, je to opět děsivé. A v dalším kroku, co jsme viděli, nemělo nějaký dramatický dopad na volební výsledek. To znamená, voličům ODS to v zásadě nevadí, jsou schopni prostě jít a hodit to straně, o které vědí, že podporuje nejen takovéhle výroky, ale obávám se, že i mnohdy takovéhle činy. A ještě k tomu, co jste říkal o tom trestním stíhání, ono to zvlášť kontrastuje s tím, že už tady začala trestní stíhání lidí za to, že napsali nějaké nesprávné vyjádření, možná i hnusné vyjádření, já nevím, o teroristickém činu, který se stal úplně na druhé straně zeměkoule, který na nás nemůže být nejmenší vliv, takže to se stíhá a výzvy k vraždě vlastního prezidenta, ty se nechávají být. A já se obávám, že to není jenom otázka
toho, že někdo je neslušný nebo že prostě je někdo nezvládá svoje morální záležitosti, ale že to je spíše příznak takového kolapsu režimu, toho, že to, co jsme znali v posledních desítkách let, že jsme země s určitou mírou slušnosti, s určitými zvyklostmi, v tom, že mezilidské chování má nějaká pravidla, že tohleto celé se hroutí. A místo toho pak samozřejmě, pokud se to zhroutí, dostaneme se do chaosu, do situace, kde bude stále běžnější a běžnější násilí, bude to celé nezvládnutelné. A obávám se, že je to důsledek toho, jak ty neomarxistické kruhy podporované Evropskou unií přibírají další a další instituce. Ono to možná někdy tak není markantní, ale to, co se děje, to je v podstatě likvidace celé společnosti, hodnot, mezilidských vztahů, mezilidské solidarity. Ano, oni tady tvrdí o prezidentu Miloši Zemany, že rozděluje národ. Já bych řekl, že to nedělá pan prezident Zeman, ale že to dělá právě tyto neziskové organizace, které jsou placené dílem od Sereše, dílem z americké ambasády nebo od CIA, jako třeba Člověk v tísni, ale zároveň i penězmi nebo penězi z našeho rozpočtu, státního rozpočtu, protože na rok 2020 je plánovaných 13,5 miliardy korun právě na ty politické neziskovky. Jak se díváte vůbec na to, že stát dodává peníze z občanských daní neziskovkám, které de facto brojí a bojují proti všem symbolům demokratického státu od svobodných a demokratických voleb a jejich výsledků přes přímou volbou zvoleného prezidenta a jmenování ministryně. Mám teď na mysli těch milion chvilek, které dávají ty protesty pořád tady organizují. Není to, pane doktore, náhodou v podstatě anarchie, kdy se snaží ulice rozvrátit stabilní demokratický systém? Já si myslím, že slovo anarchie není špatné, ale obávám se, že to ještě v něčem horší než anarchie. Ten výraz, který se podle mě logicky nabízí, je okupační správa. Protože vezměme si to, že ty všechny organizace dostávají ty miliardy od daňových poplatníků, ale oni, i když dostávají peníze z ministerstev a od pražského magistrátu a z mnoha dalších státních organizací, tak oni nejsou s těmi penězi řízeny. To není tak, že když pražský magistrát dá nějakou peníze, že tu organizaci začne řídit a úkolovat a kontrolovat. Ono je to spíše tak, že ten, kdo tyhle ty stovky neziskovek různých multikulturních politických, ten, kdo je reálně řídí a úkoluje, to je ten, kdo jim dává tu menší část peněz z druhé strany. To znamená, to je otevřená společnost Georga Soroše, Fond otevřené společnosti, Aspen Institute, norské fondy, Liechtensteinské fondy, některé německé nadace. Ono těch jmen je tam hodně, ale ve skutečnosti oni všechny mají společné vedení, takže to je fakticky jedna organizace, která tady úkoluje ty desítky a stovky neziskovek a skrze ně tady má obrovskou moc nad tímhle státem. Fakticky dneska otevřená společnost má větší vliv na to, co se děje na českých školách, než všichni voliči dohromady. Nebo lidé v téhle zemi nemohou odvolat nějakého ministerského úředníka, ale když se ty neziskovky na ně zaměří, ty neziskovky úkolované ze zahraničí, tak mohou kohokoliv odvolat. To znamená, oni už dneska šíří hrůzu mezi státními úředníky, konec konců často i soudci, státními zástupci, málo kdo se jim odváží postavit na odpor. Takže my dneska žijeme spíše v situaci, kdy ta země je řízena ze zahraničí a tady místní lidé jsou bezmocní skrze tyhle ty non-profit organization. Víte, když bývalý prezident Havel po nějakém čase ve funkci začal horovat pro omezení síly politických stran a nastolení v podstatě občanské společnosti, tak já jsem si říkal,
Já jsem tomu v podstatě nerozuměl. Já jsem si říkal, no co je občanská společnost? To jsou ty různé spolky, jako jsou zahrádkáři, rybáři. Ale v té době, v těch 90. letech, nebo 95. letech, tak mě vůbec nenapadlo, že už se tady v té době etablují tyto politické neziskovky, které pomaloučku polehoučku de facto přebírali moc nad tímhle státem. Nepřipomíná vám to, pane doktore, trošičku něco podobného, co se dělo v Německu od 30. roku, ve 30. letech před nástupem nacismu? No, ono svým způsobem to hodně podobné je, včetně té nenápadnosti. Protože ono v tom Německu to taky nebylo tak, že by Adolf Hitler se stal jednoho dne během minuty vládcem všeho. On tak postup jeho různé jednotky a bojůvky postupně přibírali kontrolu nad ulicemi, čtvrtěmi, více a více krůček za krůčkem, až jednoho dne ovládali celé Německo. A konec konců třeba na tom je to, myslím, výborně vidět, je tu organizace Člověk v tísni s 2miliardovým rozpočtem a možná to ještě nevidíme na všechny peníze, která otevřeně říká, že tady sleduje politické cíle, otevřeně říká, že chce změnit charakter života v České republice a otevřeně říká, že bojuje proti svobodě projevu. Tak co to je jiného, než prostě nějaká fašistická organizace, která se snaží převzít moc? O nic jiného nejde. Takže to přirovnání ke 30. letům je naprosto na místě. Ano, já se pamatuju, když tam byla snaha omezit neziskovkám premiérem Babišem a ministryní financí Schillerovou na příští rok finance o 3,5 miliardy v rámci vyrovnanějšího rozpočtu, jak vystoupil s velmi ostrým projevem a média mainstreamová ho to přebírala, šéf té nadace Člověk v tísni, Šimon Pánek, a ejhle, za nějakých 14 dní se pan premiér Babiš dokonce za paní ministryni financí Schillerovou omlouval a ty peníze jim opět do toho rozpočtu vrátil. Tak to fakticky už nemusí být volby, když nám budou vládnout tito lidé, kteří jsou v evropských hodnotách, panem Jandou, panem Pánkem a podobným. A těchto neziskovek máme několik, snad stovek, které takhle jsou přicucnuty na státní rozpočet. Tak jak se tomu můžeme my, občané a systém vůbec bránit? Lze to vůbec nějak provést? Takhle. Především, tak jak jsou teď nastavena pravidla a jak je nastaveno všechno, tak se zdá, že ten systém je uzavřený. To znamená, že tady došlo k nějaké tiché dohodě mezi politickou elitou, mezi vedením těch neziskovek a co je podstatné, velmi tomu také napomáhají některé korporace. Víte, že je pár týdnů, co několik takových těch nejvýznamnějších zahraničních korporací napsalo české vládě dopis, kde jí v podstatě zaúkolovalo, aby zavedlo homosexuální manželství. Méně se ví, že třeba firma T-Mobile velice intenzivně pracuje na likvidaci svobody projevu v České republice. Má na to takovou dokonce zvláštní odbor a financuje k tomu různé věci a podobně. Takže je tady zapotřebí vidět těchto několik hráčů, kteří jednají ve shodě. Neziskovky, korporace, vládní byrokracie, politická elita, myslím, vedení politických stran. Tady vlastně není v tuto chvíli žádná šance to nějakým běžným demokratickým způsobem rozbít. To znamená, pokud se to podaří jakkoliv omezit nebo narušit, tak ten krok bude mít fakticky revoluční charakter, protože to bude něco, co nebude jenom změna v rámci systému, ale něco, co ohrozí celý ten systém. Já pořád ještě věřím, že té revoluční změny je možné dosáhnout volbami nebo volbami v kombinaci s nějakou výraznou občanskou aktivitou. Ale počítejme s tím, že pokud se to má podařit, že to bude velice obtížné, velice nejisté a že to bude vyžadovat asi i od mnoha lidí značné osobní oběti, protože takové revoluce bývají. Ano, vím o tom, protože třeba jediná parlamentní vlastenecká strana SPD podávala už několikrát návrh na zařazení do bodu programu jednání sněmovny
omezení peněz ze státního rozpočtu těm neziskovkám. Něco podobného, ale zdaleka ne tak ostré, jako je od roku 1938 ve Spojených státech zákon FARA, nebo jaký je výnos z roku 2015 prezidenta Putina, anebo třetí země, která toto má, Izrael. Nevím, jak dlouho. Ale Maďarsku také mají podobnou legislativu. Maďarsku, a teďka to udělali, ano, máte pravdu, teďka to Viktor Orbán zavedl Maďarsku. A co říkáte tomu, že naše sněmovna v současném sestavení, v současném podobě, ani tento návrh nezařadí do, na bod jednání. Ne, že by se o tom jednalo zamítli pozměňovací, ne, oni to totálně odmítnou zařadit na bod jednání. Takže tady opravdu musí k něčemu dojít, aby se tento velmi nebezpečný jev, aby se zamezil. A myslíte si, že ještě máme šanci ve svobodných volbách zatím ještě to změnit? Já bych řekl, možná ano, možná ne, ta situace je taková nejistá. Vlastně zcela zjevně je to takhle. Teď je ten systém uzavřený. Nicméně také to vypadá, že věci jsou v pohybu. Zdá se, že síla toho systému slábne. Je otázka, co bude za 2 roky, co bude za 5 let. Ono bývá taková snaha to tak jako schazovat na voliče a říkat, když si lidé vybrali to nebo ono, je to jejich odpovědnost, nebo špatně volí, můžou si za to sami, mají tam chodit víc, mají se o to víc zajímat a podobně. Ale nezapomínejme, že tady není taková jako čistá situace v tom smyslu, že by si lidé opravdu mohli vybrat mezi různými volebními programy. Tady je v chodu gigantický aparát propagandy, zastrašování, korupce, který zvýhodňuje ty některé směry a některé politické strany, a postavit se proti tomu aparátu je nesmírně obtížné až nemožné. Dokonce to vypadá, já v tomhle souhlasím s panem profesorem Kellerem, že nikdy v evropských dějinách se nestalo, že by nějaká vládnoucí skupina koncentrovala tak obrovskou moc, jak je koncentrována teď, takže ta představa, že v těchto totálně nespravedlivých podmínkách by si lidé nějak mohli vybrat, co chtějí, to je absurdní. Takže teď je to z mého pohledu jako sociologa a konec konců, co i říká teorie konfliktů a teorie revolucí, spíše o tom čekání, až ta moc bude svými vnitřními problémy dostatečně zeslabená a až bude možné vyjít s nějakým projektem, který to celé rozbije. A konec konců, taková jedna trhvenka už je tam výrazně vidět, a to je to, že vlastně omylem byla zřízena přímá volba prezidenta, jak teď sami ti elitáři říkají, bylo to protisystémové, bylo to nesystémové, opravdu to bylo nesystémové, a nejen tam úplně jiný prezident, než koho by si vybrali ty neziskovky, jiný prezident, než jakého by si vybrali politické strany, ale nemůžou s tím nic dělat. Ano, tenkrát já si pamatuju, jak oni byli přesvědčení, to bylo ještě v dobách vlády ODS, která to podpořila, že prezidenta, kterého navrhne ODS, takže lidé jako ovce zvolí, a ejhle, ty, řekněme, ten establishment, anebo ty globální podporovatelé globálních mocností v partajích, tam snažili se prosadit při první volbě prezidenta Karla Schwarzenberga, věnovali do toho ohromné úsilí, ohromnou částku peněz, hovořilo se dokonce o 100 milionech korun. To je pravděpodobné, že to byly takové nějaké peníze. Ano. A ejhle, oni ti lidé projevili, jak při první přímé volbě, tak i při druhé přímé volbě, ten, řekl bych, klasický selský rozum a put sebezáchovy, a zvolili si prezidenta, který se snaží těmto, řeknu, svinstvům trochu postavit. Jak to vidíte vy? Já to vidím úplně stejně, a jenom ještě zdůrazňuji, tady zase nebyla ta situace taková, že by byl tady nějaký vyrovnaný souboj dvou nebo více kandidátů a lidé měli možnost si mezi ně svobodně vybírat. Tady fungoval ten obrovský, gigantický aparát zastrašování, ponižování, šíření lží, blokování na sociálních sítích, konec konců vyhrožování policejním stíháním a tak dále. A i v téhleté atmosféře,
která jednoznačně a dramaticky zvýhodňovala jednoho kandidáta, si lidé vybrali toho druhého. To je, my to ještě pořádně nedocenujeme, ale to je opravdu takový jako obrovský výraz toho, že lidé jsou schopni mít vlastní moudrost, jsou schopni vytvářet nějaké alternativní komunikační kanály. Jo, prostě opravdu to má skoro, já bych řekl, charakter lidového povstání. Ano. Proto tak je to pro ty elitáře často tak úplně nepochopitelné, že si tak nad tím lámou hlavu a nakonec přijdou na jediné řešení, to tedy musel způsobit nějaký Putin nebo nějaká čarodějnice nebo něco takového, protože to přece není možné. Ano, proto taky od první chvíle až do dnešních dnů pořádají proti panu Zemanovi, panu prezidentu Zemanovi, pořádají ty protesty a červené karty a podobně. Ale, pane doktore, tady jsme byli před časem svědky, proběhlo to ve všech médiích, bylo to v hlavních zprávách televizi, aspoň jsem se to dočetl v diskuzích, protože já se na ty českou televizi opravdu nekoukám. A to bylo napadení toho záhadně se dostavšího Dominika Ferry do poslanecké sněmovny v řadách TOP 09. Teď pominu fakt, že to bylo velice podivné, ale on byl kdysi, nebo byl kdesi na Moravě ve vinném sklípku v restauraci nějaké v hospůdce, kde se popíjí, taky podle informací, které jsem dostal, tak on popíjel a tam se dostal do konfliktu s dvěma lidmi. Ti dva lidé, dnes jsem se to dočetl na mainstreamu, na novinkách CZ, že jsou policií stíháni a hrozí jim až 2 roky vězení, protože naštěstí se neprokázalo to, co on tvrdil, že ho tam chtěli bodnout nožem. Zjistilo se, že si to roztrhl o parapet. A na druhou stranu, v Metru, téměř 60-letý starší člověk, i když je vypadá dobře, tam si něco vyřizuje na mobilu, přijdou k němu 2 manici a zeptají se ho, jestli to je pan Ladislav Jakl, který se dostal do rady České rady pro televizní a rozhlasové vysílání za SPD. A když přisvědčí, tak ho napadnou a srazí ho k zemi a zbijou ho. A o tom naše mainstreamová média téměř nehovořila. Pane doktore, proč a jak se bránit tomuto dvojímu metru? Nehledě na to, že ten dvojí metr je i v policii, i v soudnictví. K tomu se dostaneme. Já si myslím, že ta diskuze o dvojím metru je fakticky diskuze o rozdělení společnosti. Protože, že by nějaký prezident Zeman mohl rozdělit společnost, to je úplně absurdní. Ale to, co skutečně společnost rozděluje, je to, že ty nové mocenské elity a lidé, kteří pro ně pracují v roli takových lokajů, jako třeba ti různí aktivisté neziskovek a podobně, ti to skutečně berou tak, že naše společnost je rozdělená, že někteří patří k takové nějaké nadnárodní elitě, k těm lepším lidem, kteří mluví anglicky, mají zahraniční kontakty, vlastně už si ani necítí být pořádně občany České republiky. A pak na druhé straně jsou ti místní lidé, kteří jsou od toho, aby na ně pracovali a vůči kterým je možné si dovolit úplně cokoliv. A my to vidíme v hospodářském životě, vidíme to ve školství, vidíme to ve všem, co se děje. A vidíme to i v tomhletom, že když padne facka, tak je to najednou rozdíl. To, co se stalo panu Ferrymu, popravdě řečeno, to je čistě propagandistická záležitost. Já si dokážu představit, že já, kdybych dneska šel do nějaké hipsterské hospody někde, já dneska v Praze 7, tam se napil, vykřikoval tam nějaká vlastenecká hesla, tak taky to možná skončí rvačku a taky možná dostanu. A tak to prostě šlo celé dějiny a bylo to tak před 20 lety a 50 lety a vůbec asi nemá smysl z toho dělat něco víc, než to je. Tak to prostě v životě chodí. Ta záležitost s panem Jaklem je úplně jiná. Jemu se nestalo, že by šel do nějaké hospody lidí s jiným smýšlením, tam se napil, vyvolával konflikty a něco podobného. To je takové to klasické napadení jenom za napadení politického odpůrce bez toho, že by on k tomu dal jakoukoliv příčinu. Ale zase, když se podíváme do toho, co se děje tady u nás poslední 2 roky, je jasné, že to je něco, k čemu to směřovalo. Je důležité
je to něco, co teď nekončí. Nečekejme, že to skončí na padním jednu Ladislava Jakva. Ty případy se budou opakovat, bude jich i víc a víc, budou brutálnější a co je podstatné, počítejme i s tím, že opět ta mainstreamová média to budou bagatelizovat, ty různé deníky Referendum a Respekty budou tvrdit, že to je vlastně v pořádku. Tentokrát tady Respekt netvrdil, že to je v pořádku, to bych jim zase zazlíval, ale když se podíváte třeba, co ti sluníčkoví aktivisté psali na Twitter a na Facebook, tak oni byli s tím napadením pana Jakva v zásadě velmi spokojeni, ano. Necítí nejmenší lítost, necítí, že by se něco mělo dít jinak. Oni prostě pokladí za normální, že pokud někdo kandiduje za SPD, tak je možné ho prostě přepadnout, zmátit, vytout mu okna nebo něco podobného. A zase ti aktivisté by na to nepřišli sami, ale jde o to, že je tady skupina médií napojených na pana Bakalu, pak tady samozřejmě Česká televize, pak tady jsou další novináři napojení na ty sorošovské fondy, teď nově i Seznam, takový obrovský propagandistický aparát, který tady definuje skupinu třídních nepřátel, neustále proti nim štve. Já bych řekl, že to, co se změnilo za poslední roky, je to, že dneska už o tom víme a dokážeme se proti tomu stavět. Ale vzpomeňte si, před nějakými 5-6 lety se na kampaň proti panu Bátorovi. Ano, pamatuju. Kdy dokonce tehdy Lidové noviny vyzývaly k fyzickému násilí, napsali tam v komentáři, že kdyby tedy někdo pana Bátoru přejel, že by to bylo pro národ dobré. Až tak daleko ti novináři šli a dneska ti stejní novináři, kteří to psali pořád v těch médiích, sedí a štvou zase proti jiným lidem. Tak, jako to dělají v těch 50. letech a tak, jako to dělají v těch 30. letech. Takže došlo k tomu přepadení, bylo to asi logické, bylo to asi logické i vzhledem k tomu, že týden předtím tady ten Milion chvilek, což je taky taková v podstatě polofašistická skupina, vyvolávala takové obrovské emoce, to znamená zfanatizoval lidi, no tak pak je jasné, že se to občas stane. A všimněte si, nikdo z nich se neomluvil, nikdo z nich neřekl, už toho bylo dost, nikdo z nich nevyzval své příznivce, zdržujte se násilí. Oni v tomhle pokračují, oni jsou s tím spokojení. Ano, my jsme měli 12. května v sobotu jsme měli setkání příznivců Svobodného rádia a měli jsme informace, že se nám takové bojůvky tam chystají jít. A takže my jsme to museli řešit tím, že jsme to oznámili policii. Policie nám sdělila, že to tam budou monitorovat zvenčí a kdyby něco, stačil jeden telefonát, číslo jsme měli, a že zakročí. Naštěstí se to nestalo, ale tuto informaci jsme dostali na akci, kde se sešlo, já nevím, 200 lidí, možná jich bylo víc, kde byla vynikající atmosféra, škoda, že vám to nevyšlo. Mrzlo mě to, ale příště určitě přijdu. 12. října to máme předběžně naplánované. Tak děkuji, to sám do kalendáře a slibuju, že přijdu. Tak děkujem. A naštěstí to proběhlo dobře, ale pane doktore, kde to jsme? Svobodné rádio nedělá vůbec nic jiného, než že se postavilo na stranu pravdy. Snažíme se říkat pravdu a podporujeme a jsme mediálním partnerem jedině vlastenecké strany u nás, a to je SPD. A to stačí proto, abychom byli nenáviděni. No víte co, ono tohle je zase o tom rozdělení společnosti. Protože jakmile přistoupíte na to, že jsou tady nějací jaksi správní euronadšenci, eurosvazáci a pravdoláska, já nevím, jak se jim bude říkat, prostě ti takzvaně odpovědní lidé. A potom to bahno, ti obyčejní lidé, kteří volí Zemana a volí ANO a trvají na nezávislosti České republiky a nevím co, pokud takhle rozdělíte společnost, tak potom dříve či později i dojdete k tomu, že vlastně se vůči těm druhým můžete dopouštět téměř čehokoliv. A teď, co je horší, nejen, že ztrácíte ohledy vůči těm lidem dole, což se tady úplně zjevně stalo, ale on tam pak i funguje mechanismus mezi těmi různými aktivisty. Tím, jak i oni už ty rozpočty nemají takové, jako mývali, jejich ty rozpočty rostou, jenže jejich počet roste rychleji. Takže i oni se teď musí více a více rvat o peníze, každý na sebe musí upozornit a tím pádem se radikalizují. Takže když jeden řekne, že si má jenom zakázat beseda, druhý řekne, že by se měla úplně, já nevím, prostě zakázat i kniha, třetí řekne, že by se měl napadnout ten autor,
což je logické, každý musí být o něco radikálnější než ty ostatní. Takže oni soutěží, navzájem se hecují a pak to končí, jak to končí. Já se obávám, že tohle to ještě není konec, že pokud se nepodaří celý ten kruh rozetnout, tak bude přibývat násilí a bude přibývat všech takových těch hnusných estiváckých metod, jaké zatím vidíme jenom trochu. Teď jste mi připomněl, že když Karel Čapek ve svých fejetonech varoval před nástupem nacismu a hitlerismu, takže takoví ti současní lepší lidé, tak mu několikrát opakovaně vytloukli v okna. Tehdy zatím nenapadali ještě Karla Čapka fyzicky, ale dvakrát nebo třikrát mu vytloukli okna, protože si dovolil upozorňovat na něco, co se jim líbilo. A my se k tomu pomalu, ale jistě dostáváme, je to velice smutné. Co vy na to říkáte? Je to vidět i z toho, jaké jsou se poměry v Německu. Tam opravdu to, že nějakému příznivci AfD vytlučou okna, je v zásadě normální. Jo, to, že někoho přepadnou na ulici, zase teď tenhle týden zmlátili nějakého důchodce. Ano. Nebo teda před eurovolbami. Dokonce se zdá, že to ani nebyl příznivec AfD, jenomže normálně jako za peníze placeně roznášeli taky do schránek. A to stačilo k tomu, aby ho opravdu surově stloukli. Takže tam jsou ty věci opravdu na každodenním pořádku. A vezměme si, to, jak to funguje v Německu, to je vzor pro ty české aktivisty. To je vzor pro i ty české politické špičky ze strany jako ODS, STAN, TOP 09, KDU, ČSSD, já ani nevím, jak se ty všechny strany jmenují. Ono stane to fakticky dohromady jeden kartel. Nemá moc smysl tam mezi nimi rozlišovat. Takže jestliže oni se hlásí k tomu Německu jako vzoru a v Německu opravdu už je to fyzické napadání politické opozice součástí normálního života, no tak bylo by divné, kdyby to nepřišlo sem. Ano, vždycky. Ono se říká, že to, co se děje v Německu, tak s malým zpožděním dorazí i do České republiky. A vy jste narazen na ty evropské volby. Pane doktore, jak vnímáte výsledky voleb do Evropského parlamentu z hlediska České republiky a jak to vnímáte v kontextu geopolitickém, tedy celoevropském, ty tak výsledky? V tom je asi dobré začít u toho, že volby v České republice nemají žádný vliv na rozložení sil v Evropě. Těch našich europoslanců je tak strašně málo, že to vlastně, rozumíte, každá větší politická strana v Itálii nebo Anglii nebo Německu nebo kdekoliv má více poslanců než celá Česká republika. A nebo jiný příklad, na kterém to jde možná ještě víc, ve Spojených státech stát Nové Mexiko se 2 miliony obyvatel, tak jeho voliči mají větší vliv na to, co se děje ve Spojených státech jako celku, než voliči České republiky. Takže my sice můžeme nějaké poslance zvolit, to jsme taky udělali, ale ono to tu celkovou věc nějak neovlivní. Takže jde spíše o to, jak ty volby dopadly v jiných částech Evropy, v těch částech Evropy, na kterých záleží. A tady je dobré si všimnout jiné věci, a sice v mnoha státech opravdu výrazně zabudovaly vlastenecké strany. Francie, vítězství Marine Le Penové. Velká Británie, vítězství Farage. Totéž Itálie, totéž další státy. A přesto, když se potom podíváme na to, jak vypadá Europarlament a kdo bude mít jaké pravomoci, tak vidíme, že se vlastně nezměnilo nic. Že pořád ta stejná parta lidí, která vládá do teďka, bude vládnout dál. To znamená, že ten systém je tak nastaven, aby i v případě výrazného lidového hněvu, v případě, že lidé už nemohou snášet dál ty vládce, tak aby stejně byli v podstatě neodvolatelní. Takže zase to ukazuje prostě na takový ten vypečený systém, který se snaží lidem dát nějaký pocit, že se cosi děje, ale přitom je totálně odolný vůči vůli lidu. To je snaha, samozřejmě tak je to nastavené. Ovšem podle toho, jak se dívám nebo jak jsme se dívali na ty výsledky těch voleb, především těch vlasteneckých stran po Evropě, tak oni budou už moci, pokud se tam ta frakce opravdu, ta ENF, to je Marine Le Pen a Matteo Salviniho, kam doufám přijdou i další vlastenecké strany,
například Fidesz nebo Poláci, tak oni už budou přece jenom mít, pane doktore, šanci některé z těch nesmyslných nařízení Evropské komise blokovat tím, že to neschválí. Takže se to bude muset dělat nějakým jiným způsobem. Já vím, že Evropská komise má nástroje k tomu, že obchází parlament, ale přece jenom je to takové, správně to napsal Martin Koller ve svém článku, kde psal, že sice je ještě tma, ale v dálce svítá. Tak já si myslím, že to, jak to napsal Martin Koller, je asi správné. Protože minimálně se ukázalo, že i když ty euronačenecké síly a ty multikulturní síly dneska v podstatě ovládají, mohou blokovat na sociálních sítích, mohou zastrašovat lidi, mají neomezené peníze, mají ty neziskovky, které pro ně pracují všude možně, ovládají všechna média, tak navzdory tomu se jim nepodařilo zadupat do země opozici, což by se dalo logicky čekat. A v některých zemích, včetně některých velkých zemí, dokonce ta opozice zvítězila. Takže je vidět, že snad by se mohlo trochu schylovat k tomu, že se poměry sil mění. Nicméně v tuto chvíli Evropská komise bude dál fungovat v podstatě asi tak jako teď. Ty všechna děsivá nařízení, která byla doteďka, budou dál pokračovat. Dál bude tlačena volná imigrace, dál budou ty imigranti zvýhodňováni proti domácímu obyvatelstvu, dál bude islamizováno právo, dál budou vyhlašovány ty různé akce a rozsudky, které znamenají nadřazenost šary nad evropskými zákony, bude dál pokračovat odzbrojení obyvatelstva. Obávám se, že v tom smyslu se Evropská unie v těch dohledných letech nezmění. Tak zaprvé tato Evropská komise pod vedením pana Jean-Claude Junckera funguje až do října, kdy bude jmenována nová a tam by se měla odsouhlasit aspoň de jure tím parlamentem. Já vím, že to dopadne tak, jak si to, protože mají většinu pořád tyhleti proevropští poslanci z těch různých států. Nicméně dává to, aspoň pro mě, a to je moje otázka na vás, pro mě to dává naději, že přece jenom jsme ukázali, my tady v České republice, že když se národ trošičku zvedne, voliči, když si uvědomí, o co jde, takže by se v příštích parlamentních volbách mohlo objevit zásadní změna, že by se mohl objevit jiný fenomén, a to je ten, že by nevyhrávali tak, jako na běžícím pásu, ty zaběhlé eurohujerské a promigrační strany. Protože já mezi ně počítám i ANO, protože, jak známo, pan premiér Babiš je v podstatě životně odkázán na evropské dotace, tak nepůjde proti Evropě. Myslíte si, že do těch příštích parlamentních voleb tenhle ten trend, který by k nám také mohl přijít, ten vlastenecký z těch zemí, které to vyhrály, takže by mohl změnit tu politickou situaci i u nás? Aspoň o něco lepší, než je? Já bych řekl nejen o něco lepší, ale zásadně lepší. Ještě před, řekněme, rokem, dvěma lety bych řekl, že není v nejbližší době nejmenší šance. Dneska se mi zdá, že nějaká taková šance už se rodí. Že dokonce ono teď, když se podíváme na poslední dva volební výsledky, tak to tak vypadá, že ty eurohujerské strany jsou na tom velmi dobře. Ale to je dáno primárně nízkými účastmi. Protože když je nízká účast, tak rozhodují v podstatě mafie, příbuzní, lidé odkázaní na to, že jim ta strana dohazuje nějaké peníze nebo kšefty, potom zase nějací jejich známí, jejich dodavatelé. A tyhle ty sítě, tyhle ty místní mafie při těch nízkých účastech nakonec rozhodnou. To jsme viděli při volbách loni i při volbách letos. A také na tom vidíte, že na tom výsledku, že u těch stran, které jsou založené na těch mafiích, vlastně tak moc nezáleží na tom, jestli ta strana má skandály, nebo co ta strana hlásá, jakou ideologii. Jo, prostě jenom jde o to, že tam má ty lidi, kteří pro ně tu práci udělají. Ano. Ale tohle to všechno vlastně funguje jenom proto, že většina lidí je otrávená,
proto je nízká volební účast. A pokud by se objevil někdo, kdo by těm lidem dokázal alespoň částečně dát naději, pojďte znova k těm volbám, má to cenu, pojďte to zkusit, tak ta mlčící většina to může úplně otočit. Ale úplně. A co se týče ANO, já bych je zase tak jako úplně nezatracoval. Já si myslím, že ANO není ani eurohujerská strana, ani protievropská strana, že to je strana, která má jediný cíl zajistit peníze pro pana Babiše. Ano, tak to je v podstatě protinárodní. A že jestli je nějaká vlastnost pro pana Babiše úplně určující nejlépe, tak to je zbabělost. Takže on prostě dá zapravdu každému, kdo o kom bude pocit, že je dost silný, nakonec půjde s každým. Takže já si umím představit, že on by i v nějaké třeba vlastenecké vládě nakonec dělal to, co se po něm chce, stejně jako to dělá dneska v té vládě, kde tu ideologii v podstatě tlačí ČSSD. Takže možná, že i jako výplň by v nějaké budoucí vládě se s ním mohlo počítat. Uvidíme. Uvidíme. A teď poslední otázka, co se týče voleb, eurovoleb. Co říkáte tomu, že sociální demokracie, která v podstatě zadupala do písku a do prachu a do bláta 140 let své historie a stala se z ní už ne vůbec levicová strana, ale čistě strana klientelistická, která jde za pašalíky, že se nedostali do Evropského parlamentu vůbec. A přitom jejich předseda, pan Hamáček, namísto, aby z toho pro sebe vyvodil osobní nějaké důsledky, tak řekl, že budou muset ještě přitvrdit. No, já si myslím, že pan Hamáček jedná poměrně racionálně. Protože on ví, že ta strana už stejně půjde ke dnu, on řeší sebe, to, jaké on dostane příští místo někde v nějaké Evropské komisi nebo Evropské instituci pro to nebo ono, takže samozřejmě musí se podle toho chovat. A to též asi platí o ostatních lidech, kteří jsou ve vedení té strany. Ono je docela zajímavé srovnat osud ODS a ČSSD, protože vidíme, že ODS se i po těch všech průšvizích dokázala stabilizovat, zatímco ČSSD klesá dolů. A myslím si, že to je hodně o tom, že v ODS zůstaly funkční ty místní mafie, zatímco to vedení ČSSD je v tuto chvíli tak zoufale tragické, že už ani ty místní mafie nevěří, že ta strana bude dál pokračovat, že od nich budou další peníze a tím pádem přestávají fungovat, každý si řeší, kde jinde se uživit. Hmm. A v té chvíli se to začne rozpadat. Ano, Jaroslav Foldyna, jeden z mála členů sociální demokracie, který byl vyhozen z vedení té strany, tak prohlásil, že sociální demokracie spěje mílovými kroky k zániku. A já se obávám, že Jaroslav Foldyna měl v tomto případě pravdu. Myslíte si to taky? Já si to myslím taky a popravdě řečeno, myslím si, že to nebude žádná škoda. Poslední věc, kterou bych s vámi chtěl probrat před přestávkou. Co říkáte tomu, že přece jenom český národ se u velmi neoblíbených evropských voleb, vždyť na před 5 lety bylo 18,3 účast, byla druhá nejnižší, nejnižší byli Slováci, tak přece se to o 10% zvedlo. No, je to oproti třeba Belgii, kde bylo 92%, nebo tak nějak, tak to je sice málo. Nicméně přece jenom se český národ rozhoupal a kroužkoval. Jo, u některých stran, u těch tradičních, třeba u ANO, tam má 6 poslanců a je to na kandidáce 1 až 6. Ale podívejme se například, a pro mě to bylo velice překvapivé, a ptám se vás, co říkáte na veleskok pana Saši Vondry v ODS. Z 15. místa se dostal do Evropského parlamentu. Já ho považoval za totální politickou mrtvolu, především pro jeho půlmiliardové problémy v Promopro. A hlejte, je tam. No ono je, on vlastně, že jo, pan Vondra nebyl jediný skokan. On takový druhý výraz, taková druhá výrazná osobnost je generál Blažko. A myslím, že svým způsobem na tom zase jde ukázat dva takové modely.
Protože ano, na jednu stranu tam je pana Vondru, který v posledních letech nebyl žádnou výraznou osobností, nepřicházel s žádnou vizí. Já jsem ho před časem slyšel mluvit o tom, jak Saúdská Arábie je náš vynikající spojenec a musíme se jí držet a takové prostě podobné řeči. V podstatě to, co říkalo, to, co zrovna chtělo slyšet americké vyslanectví, to říkal a nikdy neměl žádnou jinou ambici. Ještě navíc jsou s ním spojené různé korupční kauzy, takže to nevypadá, že to měl mít ten kandidát, který by nějak měl zvednout lidi ze židlí. Ale co se zdálo, že tam nafungovalo, že dostal doporučení od některých významných členů ODS. A jestliže tedy fungují ty mafiánské vztahy, to, kdo na koho hraje, to, kdo komu je za něco zavázán, takže potom to je opravdu tak, když vás doporučí Marek Benda a vy patříte do nějaké té zájmové skupiny, tak jdete a zakružkujete toho, koho doporučil Marek Benda. A pak oproti tomu máme tady ten druhý model, to je generál Blaško, který byl na nějakém tuším, že 8. místě. Ano. SPD pro něj neudělala jako žádný zvláštní servis a přesto jenom tím lidovým zedmutím se stalo, že byl vlastně vykroužkován na první místo. A já jsem zrovna v případě toho generála Blaška měl možnost to trochu zvedat zblízka a vím, že tady opravdu byly desítky lidí, kteří sami spontánně tím, že jim připadali jako úžasná osobnost, pracovali, rozesílali maily, dokonce rozesílali letáky po celé republice. Jo, to je prostě, na tom je vidět tu lidovou aktivitu. A taky to ukazuje, podle mě, že ti vlastenečtí voliči jsou voliči, na rozdíl od těch, já bych řekl, těch tupých házečů hlasů těch eurostran, že ti vlastenečtí voliči o tom opravdu přemýšlejí, zjišťují si něco o těch kandidátech, zjišťují, kdo z nich je důvěryhodný, kdo není. Konec konců na té kandidáce SPD byli někteří lidé, kteří měli velmi výraznou osobní kampaň, ale prostě voliči se to vyhodnotili, že nejsou dost důvěryhodní a nebylo jim to nic platné. Takže podle mě to ukazuje znovu a znovu, že vlastenci jsou spíše lidé, kteří se více zajímají o politiku, jsou kritičtější, dokáží ty věci lépe posoudit. Na rozdíl od takových těch, já bych skoro řekl, vymitých mozků, které to hazí těm Pirátům a Topce a Stanu a já nevím, jak se to jmenuje. Víte, teďka si musím přihrát vlastní polivčičku. Svobodné rádio má 10 000 posluchačů. Během týdne jsou to 100 000. A my jsme si vytipovali ve Svobodném rádiu dva lidi, dva kandidáty, protože byly dvě možnosti kroužkování, kterými jsme hovořili, velmi často tady u nás vystupovali a kterým jsme byli přesvědčeni, že nezradí. Byl to pan doktor Ivan David a byl to pan generál Hynek Blaško. A my jsme tady dva měsíce neustále hovořili o tom, aby lidé volili, kteří budou chtějí volit SPD, aby kroužkovali 1 a 8. A právě proto, že tady máme takovou ohromnou spoustu posluchačů, tak pan generál Blaško v noci, v neděli po volbách, když to natáčela televize Raptor, TV Raptor, tak první, komu děkoval, tak bylo právě Svobodné rádio, pane doktore. Takže i my jsme tady ovlivnili naše voliče v dobrém, protože my jsme v celý tým Svobodného rádia, jak jeden muž a jedna žena, jsme přesvědčeni, že pan generál Hynek Blaško je rovný, čestný chlap, který neuhne a nenechá se zaplatit, nenechá se koupit, stejně tak jako pan doktor David. A já jsem teď trochu neskromně řeknu, že k úspěchu pana generála Blaška jsme přispěli poměrně velkým dílem i my. A je to dobře. No, rozhodně jste udělali výbornou práci. Takže. Ale stejně bych nechtěl, aby z toho úplně zmizeli takový ti lidé, prostě ten člověk na té vesnici, který jenom pošle pár mailů nebo rozneše nějaké letáčky, protože opravdu takový lidé byli a nebyli jich málo. Byli. A ono to není tak vidět, ale prostě myslím, že i tenhle lidový aktivismus je důležitý. Je. Samozřejmě to je ta práce, kterou jste udělali. Máte pravdu. My jsme také apelovali na to, aby lidé takhle pomáhali a i na Facebooku a všude možně. A jsme jim neskutečně vděční, protože pan generál Blaško
měl čtvrtý vůbec ze všech, čtvrtý nejvyšší počet preferenčních hlasů, téměř 48 tisíc. A to je nádherné. A tady se vidět, že přece jenom ty lidé vědí, že když dají důvěru opravdu člověku, který má všechny předpoklady, že nezradí, takže se ti lidé dokážou rozhoupat a k těm volbám přijít a volit tak, jak by měli. A to je ta naděje, aspoň pro mě, do té budoucnosti, pane doktore. Jo, já myslím, že to vidíte správně. Já myslím, že mezi lidmi je určitá dychtivost volit někoho, komu můžou věřit. Jenomže se toho málo objevilo za ty poslední roky. Ano, málo. Máme 20 hodin 2 minuty, 23 minuty. Pane doktore, dáme si do 8:45 přestávku a potom se budeme věnovat otázkám buď po SMS-kách, anebo na telefonu 731 720 756, ano? Ano, dobře. Takže tak pustím, jo, za 4 hodiny. Za 4 hodinky, ano. Je po přestávce a já volám pana doktora Petra Hampla. Slyšíme se, pane doktore? Ano, já vás slyším. Dobrý večer ještě jednou. Dobrý večer. A protože tady máme hodně dotazů, tak asi, abychom to stihli, tak se do nich dáme, co říkáte. Pojďme. Tak. Dobrý den, jedná se o takzvaný dlouhý pochod institucemi aneb nenásilný převrat frankfurtské školy. Doporučuji si toto téma nastudovat, neboť z 90% vysvětluje současný stav světa, píše Jiří. Tak co na to říkáte? Já bych řekl, že vyjadřuje současný stav světa do určité míry. Ano, do určité míry, ano. Protože když se podíváme na to, co původně měl znamenat ten dlouhý pochod institucemi, jak to Antonio Gramsci, ten italský marxista, nazval, tak vidíme, že skutečně na úrovni Evropské komise jsou lidé, kteří byli za mladé takový radikální bolševici, tak radikální, že ani Sovětský svaz pro ně nebyl dost radikální. A ti jsou dnes skutečně v těch vrchových pozicích a samozřejmě spousta jejich stoupenců jsou o kousek níž v těch různých úřednických pozicích, kde nejsou tak vidět, ale kde mohou ty agendy realizovat. To je část toho. Na druhou stranu, když se třeba podíváme tady do České republiky a podíváme se na vůdce těch takzvaně demokratických stran nebo na různé lidi, i třeba vedení těch neziskovek a vidíme jejich životopisy, tak to nejsou původní marxisté. To jsou prostě lidé, kteří jenom, když to tak řeknu, vstoupili do té organizace, pochopili, co se po nich chce a jsou dostatečně zbabělí a dostatečně kariérističtí, aby dělali všechno tak, jak se to od nich očekává. Takže on potom samozřejmě stačí, že i velice malé procento těch kovaných marxistů, a tím nic nemyslím proti těm starým marxistům, ale takovým těm šíleným neomarxistům, velice malé procento může ovládnout celé ty aparáty. Protože ti všichni ostatní jsou zbabělí, kariérističtí, nemají žádné vlastní názory, jsou ochotní se přizpůsobit a jim v zásadě jedno, jestli marxismu nebo islámu, nebo by se klidně nějakému nacismu přizpůsobili. Jim je to fakt jedno. A pak to vypadá, jak to vypadá. Tak, teď tady máme telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, Vladimíre. Tady je Josef z Prostějova. Zdravíme. Zdravím srdečně a zdravím taky panu doktora. A chtěl bych... Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych vás chtěl poprosit, kdybychom si mohli něco říct o té současné kauze, která probíhá teďka v posledních dnech a v posledních vlastně hodinách. Týká se to pana ministra kultury a týká se to především našeho pana prezidenta, který teda vlastně velmi rozumně zasáhl bez zmatků a v klidu, řekl, že až se vyšetří kauza, jestli to obvinění od pana ministra kultury Staňka, jestli je v pořádku, tak pak teprve by se mělo. Já si myslím, co vy na to máte za názor, já si myslím, že ten Hamáček je vlastně takový pohřební mistr a hrobař, který teda pomalučku dokopává ten hrob sociální demokracii a nemůže vůbec ani není schopen, a chtěl bych zdůraznit, že asi není myšlenkově ani schopen a úsudkem uvážit, co všechno si dovoluje,
proti lidem a proti panu prezidentovi a vůbec proti té myšlence toho práva, aby se prokázalo, zda byly zlodějiny nebo nebyly zlodějiny a zda to teda soud posoudí nebo odsoudí. Zkrátka moudře, chtěl bych vás poprosit tady o toto. Já si myslím, že tato myšlenka by si zasloužila pro naše posluchače trošku víc rozvést. A já vám děkuji a budu poslouchat u rádia. Ano, díky děkujem. Moc. Nasledanou, naslyšenou. Děkuji za otázku. Ono to má několik aspektů. Tak já naprosto souhlasím s tím, že pan prezident jednal výborně, profesionálně, přesně podle ústavy. Ano. Takhle má prostě jednat prezident. Ta vlastně pro nás jediná otázka je, proč pan Hamáček jednal tak vlastně děsivě, zbabivě, destruktivně. Protože ono došlo k tomu, že ministr kultury zjistil, že se v Národní galerii krade, nebo teda tam ty krádeže už dosáhly takového rozměru, že už se to prostě nedalo tolerovat, už to vzbuzovalo obrovské pohoršení, udělal to, co mohl jako jediné udělat, to znamená odvolal toho ředitele, který je za to odpovědný, a v jeho škapse taky pode všeho končila podstatná část těch peněz. Na tom by nebylo vůbec nic kontroverzního, to je dobrá práce ministra, naprosto běžná, a protože pan odvolaný ředitel Národní galerie měl nějaké osobní kontakty, samozřejmě ty peníze nekončily jenom u něj, to zná, tam jsou asi na to napojené celé mafie, tak to nakonec opadlo tak, že sociální demokracie chce odvolat vlastního ministra. A ta otázka je jasná, proč pan Hamáček jedná tak děsivě destruktivně. Já si myslím, že to není primárně jenom o osobě pana Hamáčka. Kdyby na místě pana Hamáčka byl třeba Petr Fiala, nebo nějaký šéf STANu, nebo někdo z Topky, nebo já ani nevím, jak se ty všechny strany jmenujou, nějaký pan Bělobrádek, tak že by v zásadě asi jednal stejně. Protože takový politik je roky naučený vůbec neřešit, co je pravda a nepravda, neřešit, co je dobré a špatné, neřešit, co je poctivé a nepoctivé. On má jediný zájem, aby neměl negativní pokrytí v tisku. Protože víš, že negativní pokrytí v tisku tomu snižuje body, to už by mohlo znamenat, že se třeba nedostane na nějakou další kandidátku nebo něco takového. Takže on se tak strašně vyděsil, že by o něm, jako o Hamáčkovi, mohli vycházet nějaké negativní články, že prostě je ochoten udělat úplně cokoliv, aby se to nestalo. Ale věřte mi, že každý jiný člověk z té současné politické elity, kromě nějakého mladého Klause nebo Okamury nebo Foldiny, prostě mimo těch výrazných osobností, každý z nich by jednal stejně. A konec konců máme tady ten pár let starý příklad, kdy Německo už Německa mířila migrační vlna, měli už připravenou zavření hranic a paní Merkelová se tehdy tak vyděsila, že by měla negativní pokrytí v tisku, že by u ní vyšly nějaké články, že je třeba xenofobní, že radši nechala zničit vlastní zemi. Takže se nedivme, že pan Hamáček jenom ničí vlastní stranu. To vlastně ve srovnání s tím není nic. Halo, slyšíme se ještě? Slyšíme. Já jenom jsem chtěl připomenout, že pan Hamáček je členem nebo místopředsedou Aspen institutu, takže je jasné, odkud fouká vítr. To je jedna věc, ale já si opravdu nemyslím, že by Aspen institut měl zájmy na nějakých rozkrádačkách v Národní galerii. Jo, prostě pan Hamáček je zvyklý dostávat příkazy a je zvyklý nikomu neodporovat. Ani v Aspen institutu, ani nikde jinde. No tak pak to podle toho vypadá. Tak teď tady máme SMS-ku. Dobrý den, pane Kapala, pane Hampl. Vyhrožování zabitím je přečin v případě, kdy přímo hrozí uskutečnění hrozby. Zjednodušeně, pokud by vám kdokoliv osobně vyhrožoval, že vás zabije a ohrožoval vás například nožem, ano, pak je to trestný čin. Langa, ale co vím, policie České republiky prošetřuje. Na přestupek máme lhůtu 30, na trestné činy 60 dní, výjima zkráceného přípravného řízení. Nejsme v americkém seriálu, píše Jiří Neuerberg a já podotýkám, je to policista. A ještě PSku, proč se stále zneužívá pojem neomarxismus? Četl jsem obraz člověka dle Marxe od Froma a řeší v ní nesouměrnost rozdělení kapitálu, ne pohlaví nebo plán na rozmělnění evropské kultury. Znáte, pane Hample, výraz dekonverze?
nejsme na začátku třetí historické vlny. Moderní socialistický stát realizoval Otto von Bismarck jako řešení druhé historické vlny dekonverze. Babiš a Veletov k podpoře neziskovek. Veletoč k podpoře neziskovek. Je to pravé ALDE, která je nejvíce podporuje. Asi náhoda. A co se týče pana Jakla, obdobně, osobně bych napadení pana Jakla řešil i jako výtržnictví, napadení Ferryho jako přestupek. Tak, co je to dekonverze? Teď tady zaznělo strašně moc různých podnětů a já se pokusím se v tom nějak zorientovat a nějak to seřadit. Co se týče toho pána z ODS, pana Langa, který napsal tu ohavnou výzvu k vraždě prezidenta, já nejsem expert na trestní právo. Takže v tom nedokážu říct nic silného, ale myslím, že jako občan prostě můžu říct, že je prostě ohavné, že někdo něco takového udělá a že dokonce i po té, co se už teda vyspí z té opice, na tom trvá. A co více, že je, já bych řekl, ještě ohavnější, že se to bagatelizuje, že s tím dokonce někteří lidé sympatizují, že se mění kultura v zemi tak, jakože tohle to je normální. To i kdyby to nebyl trestný čin a nebyl to přestupek, tak, jak říkávají staří latiníci, i kdyby to zákon dovolil, stud to nemá dovolit. Hmm. To je a strana, která vyloučí člověka za to, že řekne v parlamentě pravdu o Evropské unii a potom takového člověka tam nechá, tak ukazuje, jak na tom je. To je bez diskuze. Ať už to trestně dopadne jakoliv. To je jedna věc. Pak tady zaznělo ohledně té dekonverze. Ano. Jestli tomu správně rozumím, tak dekonverzí se myslí taková technologická změna, která nahradí podstatnou část dosavadních pracovníků, to znamená, že ti lidé se najednou ocitnou bez práce. A nebo jejich práce tak ztratí na ceně, že už nejsou schopni se z toho uživit. Což samozřejmě má nějaké sociální důsledky a může to mít i takový jako velmi katastrofický průběh. My víme, že v historii, jak to bylo doteďka, to vlastně nikdy tak strašné nebylo. Nakonec se pro ty lidi práce našla, nakonec to vždycky nějak společnosti prospělo. Ale já bych řekl, že tohleto primárně není o technologii, ale že to je o tom, kdo ve společnosti drží moc a v čí prospěch probíhá to všechno dění. Protože ty stejné technologie se dají používat tak, aby to opravdu nahradilo lidi a ty lidi prostě zůstali bez práce, aby byli uvrženi do bídy a do beznaděje. Ale většinou ty stejné technologie se také dají použít tak, že to naopak vytvoří nové příležitosti, nová místa, umožní lidem žít ve vším blahobytu a podobně. To znamená, ono to není podobně tak moc o technologiích, ale o celkovém uspořádání společnosti. Ano, jestli to bude tak nadále, že v téhle zemi všechno bude patřit dohromady nějakým 10 korporacím a jejich jediný zájem bude, jak poslat co nejvíce peněz do ciziny a co nejvíce stlačit mzdy místních lidí, potom to do nás může mít katastrofální důsledky. Pokud budeme zemí, kde snadno vznikají nové firmy, kde se podporuje aktivita místních lidí, kde je dobré školství, tak potom je to příležitost. Máme tady další SMS-ku. Hezký večer vám, pane Kladimíre a pane Hample, a zároveň zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Rád nazývám věci pravým jménem, ať se to někomu líbí či nelíbí. A teď to je pro vás, pane doktore. Bohužel jsme se stali fašistickým státem. A to je smutné, že veřejnost to nechala až tak daleko dojít. S pozdravem a přáním hezkého večera přeje Leoš Budský. Tak jsme fašistickým státem, anebo nejsme ještě? Ono, samozřejmě je možné pod svým fašismus myslet různé věci. Nicméně, pokud bychom vzali ten, tam, kde se ten fašismus to slovo opravdu používalo, to znamená ten italský systém, který je založen na velkých firmách, které jsou sice soukromé, ale jsou propojeny se státem a vede toho na drsném omezování občanských svobod, zejména svobody projevu, tak potom bych řekl, ano, ten společenský systém, ve kterém dneska žijeme, má řadu velmi podobných rysů. Takže do nějaké míry to je fašistický stát. Ano, do nějaké na druhou míry, stranu,
se mi zdá, že z toho starého fašismu, toho italského, ne toho brutálního německého národního socialismu, že z toho starého fašismu si bereme jenom ty negativní stránky. Omezování občanských svobod, to, že lidé, kteří mají nežádoucí názory, jsou pronásledováni, to, že v té ekonomice dominují obrovské firmy, propojené se státem. Ano, tohle to všechno máme. Ale nezapomínujeme také, že třeba u toho Mussoliniho tam byl významný prvek postarat se o lidi. Dát jim práci, dát jim nějakou slušnou životní úroveň. To úplně v tom současném systému chybí. Je nepředstavitelné, že by třeba za Mussoliniho mohly být exekuce v tom smyslu, jako jsou dneska. To samé, Mussolini se třeba staral o podle svých možností, o docela slušné školství. To tady taky nemáme ani náhodou, že by byla nějaká státní snaha v tomto smyslu. A především byla v tom nějaká péče o vlastní národ, o jeho rozvoj, o jeho budoucnost. To tady taky není. Takže já bych řekl, není to fašistický režim, je to režim, který má negativní stránky fašistických režimů. Ano, je to pravda, protože Mussolini byl velice populární zpočátku kvůli svému sociálnímu programu, protože Italové tvrdili v té době, že zpočátku se neměli nikdy tak dobře jako za něho. Tak teď máme telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, Pepa ze severu. Zdravím, vážený pane Kapale, zdravím pana doktora Hampla. Zdravím, Pepo. A já dneska jenom historku z práce, jo. Zrovna to jsem navazuje i na téma. Chtěl jsem za kolegou, který je zhruba o 4 roky nebo o 5 starší ještě než já, takže není to žádný mladík. A říkal jsem mu o otroci Jankrovi, že řekl o nacionalistech, že jsou hloupí, protože mají rádi své národy. A on mi na to odpověděl, že má celkem pravdu, nebo jako, že má pravdu, že my vůči západu jsme měli prý vždycky hovno a že mu je jedno, jestli bude Němcem nebo Čechem, jako když se spojí ty národy. No, tak já myslel, že mě umejou. Já jsem se normálně šel opáchnout uměvadla, protože na tohle už nemám ani odpověď. Když takhle člověk, ještě starší, mi takhle odpoví. No, takže... Je to vidět na úrovni. Pepo, díky, pan doktor Hampl odpoví. Díky. Mějte se moc hezky. Naschle. Díky. Já tak. Myslím, že asi každý z nás měl někdy nějaký takový podobný zážitek. Já si teď se vybavuji, jak je můj kolega v práci ve stejné kanceláři, jsme chvíli hovořili a ukázalo se, že on si o mě myslí, že jsem placen z Ruska. Opravdu, že jim Putin posílá peníze. A byl to firemní právníček, by řekl, tak jako na úrovni, že se dokáže střídit informace a opravdu tomu věřil. A tady totiž dochází k tomu, my jsme zvyklí, nebo v posledních letech jsme se naučili přemýšlet o konfliktu mezi tou mocenskou elitou, která je někde úplně nahoře nebo v těch svobodnových centrálách a normálními lidmi. Ale ono je to velmi často tak, že tenhle ten sociální konflikt se přenáší dolů i do já bych řekl, do běžných rodin, pracovišť, vesnic, prostě všude možně, kde jsou lidé v kontaktu. A sice funguje to vlastně jako konflikt mezi těmi, kdo nějak o těch věcech přemýšlí a kdo tvoří nějaká vlastní stanoviska a hájí svoje zájmy, což je legitimní, a mezi těmi, kdo jsou tak jako fascinováni těmi elitami a touží být jako oni a touží přemýšlet stejně jako oni a mechanicky přebírají to, co si myslí, že je zrovna správné. A to je často i v rámci třeba jedné rodiny. A potom se samozřejmě ti lidé nemohou dohodnout, protože jeden opakuje to, co slyšel někde v české televizi a to, co jako se takzvaně jako má říkat, co je in, a ten druhý říká to, k čemu ho vede rozum. A samozřejmě tam není ani žádný moc prostor pro debatu. Já na to nemám žádné doporučení, jak to řešit, jenom bych řekl trpělivost. No. Protože ti lidé, kteří jsou opravdu jenom prostě svými názory závisí na tom, co zrovna řekne nějaké bakalovo médium nebo česká televize, on se ten systém jednou sesype. Tak jako se sesypal po té Stalinově smrti a ti všichni lidé, kteří předtím toho tatíška Stalina tak milovali, tak si na to museli zvyknout. Tak tímhle si také jednou budu muset zvyknout. Tak teď mám tady nám další SMS-ku.
pro telefonujícího, co se snaží dovolit, tak dovolat, tak jednou SMSku, jednou telefon, abych to střídal spravedlivě, je vás hodně. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Hample, dnes jste opět skvělý. Moc rád čtu vaše články a sloupky a analýzy. Měl bych dotaz, zdali je možné se někde na webu dočíst, kde a kdy budou probíhat nějaké přednášky či besedy s vámi, třeba konkrétně zde u nás na Vysočině. Přeci jen do Brna to mám kousek cesty. Tak a tady bych, pane Kapale, chtěl bych informovat o tom, že zítra od 21.15 bude u pana Soukupa pan generál Blažko Michal za Blížkova Brodu. Děkujeme, pane Michale, a já bych se v pátek mám domlouvat s panem generálem, už jsme se na tom domluvili, že si v pátek zavoláme, to bude mít čas, a chtěl bych, aby příští týden ve středu vystoupil tady u nás ve Svobodném rádiu. A pak taky pan doktor David. Tak prosím, pane Hample. Takže děkuju za povzbuzení. Co se týče programu, konkrétně Jihlavu plánuji někdy, myslím, že na říjen. Takže se asi s panem posluchačem uvidíme osobně. A jinak, když jdete na webovou stránku petrhample.com, tak tam přímo na první stránce je možné kliknout na takovou ikonku chystané akce nebo chystaná veřejná vystoupení. A tam vidíte seznam všech, které jsou teď naplánovány asi na 4 měsíce dopředu. A dokonce, kdo chce, tam může zadat svůj e-mail a potom dostává ode mě pozvánky. Tak, děkujeme. Já jsem si to tady poznamenal. Další SMSka. Velkou zásluhu na zvolení pana generála Hynka Blažko má nesporně Svobodné rádio. Vzedmutí obyvatel by nestačilo samo o sobě. Velký dík patří panu Vladimíru Kapalovi a jeho týmu, píše Luboš ze Slatinan. Pane Luboši, děkujem. Tak to nebyl dotaz. Tak vememe. A je to hezké to slyšet. Je to hezké, ano. Pěkný večer, pánové. Prosím vás, pane Hample, chci vás poprosit o zorganizování překladu Spencerovy knihy Dějiny džihádu. Ta v češtině neexistuje, což je škoda. Stálo by za to ji přeložit, píše Bohumír Gruber z Brna. Tak tohle je snad telepatie. Já tu knihu mám doma a souhlasím, že ta kniha je naprosto vynikající a že by měla být v češtině. Já už dokonce jsem poptal nějaké překladatele, abych zjistil, kolik by to stalo do češtiny, protože ona je to opravdu tlustá kniha, bude to dost peněz. A chtěl bych, jestli to zvládnu někdy na podzim, udělat akci na startovači veřejnou sbírku, protože to je tolik peněz, že aspoň já to nemám a nevím o nikom, krom nějakých velkých podnikatelů, kteří by to měli. Takže počítejte s tím, že tak září jen, že by se to mohlo objevit na startovači. Rozhodně souhlasím s tím, Spencerovy Dějiny džihádu jsou naprosto klíčová kniha, měla by být v češtině. Takže děkujem za informaci, budeme se těšit. Tak máme tady další telefon. Dobrý večer, teď můžete hovořit. Dobrý večer, zatočil Kutná Hora. Mně se dostalo dneska zprávy, teď jsem to otevřel na internetu, že nějaký jakýsi sochař Váňa začal na Staroměstském náměstí budovat Mariánský sloup. Tam prostě najednou odstranil dlažbu, udělal to bez povolení, má to oplocený. To je přece taky velký projev fašismu, prostě nerespektuje úřady, když on se tam ohání jakýmsi nějakým stavebním povolením. Slyšeli jste o tom, že k tomu může pan Hampel i vyříci. Paní Lenka Procházková musí být docela zděšená, abych tak řekl. Tak prosím, pane. Poslechnu. Ano, poslouchejte v rádiu, děkujeme. Pane Hample, prosím, pak řeknu k tomu, co vím. Naschledanou. Já jsem už o tom taky slyšel, pokud jim ten pán opravdu má stavební povolení, takže formálně to asi je v pořádku. Nicméně říkám k tomu, že mě to mrzí a že si myslím, že to je hodně špatný krok, protože to, co se tady odehrálo v baroku, je věc, rozumíte, české baroko, myslím to bobilohorské, bylo velmi problematické, byť různí lidé na to mají různé názory, tak není to něco, co by tady ten národ spojoval, spíš to rozděluje. Ještě navíc ten Mariánský sloup, tam byl opravdu vztyčen, byť se teď to různě bagatelizuje, ale byl tam vztyčen jako symbol vítězství nad českými kacíři. Ano. A že byl tak vnímán, proto i třeba za Masaryka nikdy nebyl obnoven. A jestli někteří katolíci mají pocit, že teď tedy těm Čechům ukážou, že oni katolíci jsou něco víc, podle mě to je hloupé, zbytečné, takové furianské,
no ať se potom nediví, že tam s těmi restitucemi s nimi nikdo nesympatizuje. Fakt si myslím, že to je škoda a doufám, že to nedopadne ta akce. Tak já o tom vím trochu víc. Za prvé to stavební povolení bylo vydáno v roce 2017, bylo to 22. června a podle zákona stavebního stavební povolení platí 2 roky. Do té doby se musí začít se stavou začít stavět, jinak stavební povolení, pokud se nezačne s pracemi, ztrácí účinnost. Na druhou stranu, na základě petic a iniciativy Lenky Procházkové pražský magistrát se usnesl svým hlasováním, že se Mariánský sloup neobnoví. Ten člověk nemá, protože k tomu stavebnímu povolení je potřeba ještě souhlas radnice k pronájmu městského magistrátního pozemku na Staroměstském náměstí, a to ten člověk nemá. Takže on tam začal rozebírat cizí majetek a pokud mám poslední informace, tak ta stavba nebo ta jeho iniciativa toho sochaře, který pracoval na tom sloupu a chce to samozřejmě využít, tak je zakázána a neoprávněná a bude to muset zřejmě uvést do původního stavu. Takže to jsou informace, které o tom mám. Před pořadem jsem se o tom zajímal. Tak. Tak to je výborná zpráva, já pevně doufám, že to postaveno nebude. Já taky. Protože i kdyby to bylo formálně v pořádku, tak společensky a morálně to v pořádku není. Oni sice mají stavební povolení, ale musí k tomu zároveň mít povolení k závodu veřejného prostranství, to tam není. Tady další otázka. Pavel od Kladna. Dobrý večer, pánové. Chtěl bych se zeptat vás obou na vyhrocenou situaci na srbsko-kosovské hranici. Údajně se kosovská armáda dopouští násilí na srbském obyvatelstvu. Pane Hample, chcete se k tomu vyjádřit, prosím? Já si myslím, že mám nějakou představu o tom, co se tam stalo. Ono to není úplně přesně na srbsko-kosovské hranici. Tam jde o to, že v rámci Kosova zůstalo několik okresů, kde ještě bylo, kde zůstalo srbské obyvatelstvo. A těch několik okresů má takovou v podstatě autonomii. Mají tam i vlastní policii a žijí si tam podle svého. A došlo k tomu, že speciální jednotky, ty džihadistické speciální jednotky, na to území vtrhly, samozřejmě totálně prostě bezdůvodně a protiprávně, a zatkli, tuším, že asi 15 místních policistů a odvlekli je někam pryč. Zatkli také 2 Rusy, ty tuším, že už propustili, ale nezdá se, že by ty Srby chtěli propustit. A jenom ještě taková, jako podle mě, jako zajímavá věc, tyhle ty srbské okresy byly hlídány jednotkami OSN a když tady tam přišli ty džihadisté, tak ty jednotky OSN jim v pohodě umožnili průchod a umožnili jim odvést ty zajatce a všechno, nekladli nejmenší odpor. Já myslím, že z toho je jediné poučení, pokud prostě někdo žije vedle muslimské enklávy, tak nemůže čekat, že bude žít v míru, i kdyby to ti muslimové 100krát slibovali, počítejte s tím, že při nejbližší příležitosti zaútočí vším, co mají k dispozici. Tady tahle ta operace skončila po jednom dni, protože už to vypadalo, že se ho zapojí srbská armáda. Nebýt toho, tak možná dneska už tam byly desítky mrtvých. Ano, srbskou armádu hned včera prezident Vučić uvedl do bojové pohotovosti, to znamená veškerou armádu, a do těch byly to 2 vesnice, a vtrhlo tam 73 obrněných vozů, dokonce tam byly ostré střelby, byly tam záměrně ničeny interiéry domů těch Srbů a zatýkali údajně podle pana Tačiho, tedy prezidenta Kosova, údajně zatýkali organizované zločince, přičemž neměli jeden jediný důkaz. A je to zajímavé, že jenom Srby. Tak je to další taková provokace. A já bych ono nejen, že jenom Srby, on jenom policisty. Oni se snaží, aby tam ty vesnice zůstaly bez ochrany, aby tam bylo snadnější dělat další útoky, aby tam pak už nebyly obrněné transportéry, ale už i takový jednotlivý džihadisté mohli chodit, mohli tam páchat nějaké trestné činy. Vyloženě se snaží, pracují na tom, aby ty Srby odtamtud dostali.
Ale já k tomu jenom vypíchnu jednu věc a to je ta naprosto skvělá reakce srbského prezidenta. Když jeho lidé jsou ohroženi, tak ještě ten den vyhlásí pohotovost a do druhého dne by opravdu nasadil armádu. Představte si nějakého evropského státníka z té současné garnitury, kromě Savinyho a Orbána, jestli někdo z nich byl schopen takového aktu odvahy. Jo, spíš by vydávali nějaké prohlášení, asi by se semkli, pak by se zase rozemkli, pak by se nenechali strhnout nenávistí, pak by já nevím co, neudělali by nic. Srbové se brání, to je fantastické. Ano, takže další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, tady nejdu. Já jsem chtěl říct, že k tomu staroměstnímu náměstí oni tam dostali příkaz se vrátit dlažbu do původního stavu, takže to už je vyřízený, nic se stavět nebude. Ale... A jinak mám otázku na pana Hampla a chci se ho zeptat, jestli nemá pocit, že právě osoba Josefa Stalina zbrzdila a nasypala do soukolí NVO písek. Nebýt pana Stalina, tak bychom tu měli tyhle ty jevy globalizace daleko dřív. Děkuju, budu poslouchat. Tak prosím. Já myslím, já z chodu okolností jsem ještě za studií chodil na takové velmi důkladné přednášky o životopise Josefa Stalina. Takže myslím, že když o něm přemýšlíme, že je dobré vnímat, že v jeho životě došlo k takovému obrovskému předělu a ten předěl byl v roce 1941. Ten Stalin do roku 1941 to byl fakticky podobný nazývá neomarxismem, takový ten prostě zběsilý člověk, snažící se zničit všechno tradiční, všechno pravoslavné, nenáviděl ruský národ, tam ty lidé umírali po milionech, opravdu byl to děsivý tyrán. A pak přišlo to napadení německém, což paradoxně vlastně tomu režimu nějak prospělo, protože v té chvíli ti vládcové komunističtí si uvědomili, že potřebují lidovou podporu. A začali znovu přemýšlet o tom, jak to udělat, aby je lidé měli trochu rádi. A ten Stalin vlastně v tom, já tuším, že to byl nějaký říjen nebo listopad 41, pronesl tehdy v rozhlase projev, který byl úplně šokující vzhledem k tomu, co zastával předtím, kdy najednou už nemluvil o Marxovi, nemluvil o nadhodnotně a nějakém světovém socialismu a mluvil o Rusku, pravoslaví, slovanství, tradici. Taky po válce třeba pak nechal obnovit některé pravoslavné chrámy, které před válkou vyhodil do povětří. Po válce už se nestavily nové gulagy, takže třeba mnoho politických věcí nebylo propuštěno, ale už tam jenom minimum lidí šlo dalších. Prostě ten režim se tak jako postupně trošku humanizoval a myslím, že je dobré prostě vidět, že ty Stalinové byly jakoby dva. Ten Stalin z toho prvního bolševického. Ono, když se vezmeme rok 17, to byla v podstatě taková první barevná revoluce, zorganizovaná ze zahraničí s takovou děsivou ideologií a Stalin u toho byl. Ale pak je ten druhý Stalin, ten nacionalista. Já nechci říct, že to nebyl tyrán, ale rozhodně byl mnohem sympatičnější než ten první. Ano, já bych jenom ještě dodal, že propustil z těch gulagů většinu pravoslavných kněží, které tam předtím dal, protože potřeboval, aby mezi lidmi prosazovali vlastenecké cítění k obraně své vlasti. Takže... Ano, já myslím, že Stalin na stará kolena byl v podstatě vlastenec. Ano, zatímco mladý Stalin, to byl takový ten, já bych řekl, něco jako ti dnešní neomarxisté. Ano, byl to rozporuplná osobnost každopádně. No. Nicméně, o něm já mám knížku o tom také, západní diplomati, včetně Winstona Churchilla, si ho velice cenili a to ještě před válkou a navíc během války, takový Churchill prohlásil při konferenci v Teheránu, že zná na světě jen málo takových osobností, jakým je Josef Stalin.
A to řekl Winston Churchill, který byl známý komunistou více, že? Ano, a který Stalina fakt jako nenáviděl. Ano, jo? Tak, ale přesto uznal, že to je... On, tak to něco znamená. Ano, ale přesto uznával. Tak, další SMSka, vážený pane Vladimíre a pane Hample, také já volila pana generála a šla jsem z volební místnosti s klidem v duši. Moje generace těch správných chlapů narozených za války, tak těch už tu, ti už tu nejsou. Někdy mi připadá, že jsem tu zůstala sama. Je pro mě těžké smířit se s tím, co se dnes děje, píše paní Marie. Tak co bys mi na to řekli, pane doktore? Já bych na to řekl, tak se s tím nesmířujte. Já na všech svých besedách se snažím připomínat to, že ta skupina lidí, o které mám za to, že rozhodne o směřování téhle země, to nejsou ti dnešní 17-letí, protože ono se to rozhodne dříve, než oni vyrostou. A nejsou to ani ti dnešní 30-tníci, protože ti nemají žádné silné názory a nejsou to žádné výrazné osobnosti. Že ti, kdo to rozhodne, to budou dnešní důchodci. To jsou ti lidé, kteří si ještě pamatují staré časy, kteří dostali výborné vzdělání, nebo výborné v porovnání s tím, jaké vzdělání se klade teď. Zdá se, že mají i o maličko vyšší IQ, o tom se to tak nemluví, ale je to tak. A hlavně mají čas, mají životní zkušenosti, nemusí už se bát, že vyhodí z práce. Tihle ti lidé to rozhodnou. Jejich volební hlasy, jejich aktivita, jejich sdílení na sociálních sítích, jejich mluvení s přáteli, to jestli někam roznesou nějaké letáčky. Opravdu si myslím, že důchodci rozhodnou o tom, co bude s touhle zemí. Takže nesměřujte se s tím, bojujte za to, aby to šlo dobrým směrem. Já vám, pane Hample, moc děkuju, protože mi několikrát ti sluníčkáři, já jsem taky terčem všech nejsprostších urážek a nadávek a jedna z takových těch nejobvyklejších je, že už bych měl jít do penálu a proč ještě v 70 letech dělám to, co dělám. A právě vím, že jste to psal a říkal o těch důchodcích, tak já si vždycky říkám právě, protože my důchodci musíme se o tu zemi postarat, protože ti mladí, ti na nás potom mohou, pokud porozří, navázat, ale je to teď hodně na nás a proto děláme to, co děláme. Takže děkuju za vaše slova. Já děkuju. To je dotaz od Vladimíre. Dotaz těžko, když naše myšlení s panem Hamplem je skoro totožné. Jen tak dál. Také ho máš tak rád? Mám. Moc zdravíme, pane Hample. Toužím po osobním setkání. Bohužel velká dobrá mi v tomto nevyšla. Snad příště, píše náš veliký kamarád Josef Žižka, dětský lékař z Budějic. Takže... Je tak, to je škoda. Já jsem asi při 2 měsíci měl přednášku v Budějicích. To je škoda, že jsme se tam nepotkali. Ale tak tady v říjnu, nebo když jste říkal v říjnu, že to ano, bude ano, další ano. Setkání u vás v dobré, to velké dobré. Ano, ano. Takže snad to Pepovi vyjde. Tak další otázka. Dobrý večer. K TČSSD není možné, že stranu směřují k zániku úmyslně, aby nemuseli platit dluh dědicům advokáta Altnera? Ptá se Karel z Prahy. Co vy na to myslíte, pane doktore? Já si myslím, že přeceňujete inteligenci těch lidí. Jako teoreticky by to možné bylo, ale já se obávám, že pan Hamáček a jemu blízcí nemají prostě takové strategické myšlení. Oni opravdu řeší, jak v té funkci přežít další měsíc, další 2 měsíce, jak dostat nějaký poslanecký plat, nebo ideálně, jak si ještě udělat nějakou cestu do zahraničí a dostat nějakou další odměnu. A tehdy ty strategické myšlenky, fakt si myslím, že to není jejich. Já taky si to myslím, pane Hample. A navíc já znám některé z toho vedení a můžu říct, že jsou tak neskutečně nabubřelí. Ty nové už neznám, že jo? Ale ty, co tam jsou díl. Ale opravdu oni si pořád myslí, že mají tolik procent, kolik mají a nechtějí si připustit, že v podstatě jim zvoní hrana. Bohužel. No, já to samozřejmě neznám zevnitř, ale dokážu si představit, že i teď po těchto těch volbách se sejdou a navzájem se ujistí, že to dělají výborně a že jediný problém jsou nekvalitní voliči. To tak vždycky bývá. Asi ano. Tak tady SMSka. Vážený pane Kapale, díky vašemu rádiu si mnoho lidí začalo uvědomovat, že život není jen o otroctví mamonu a peněz, jak zpívá písničkář Pepa Nos, ale taky o tom nebýt líný, oslovit ostatní, kteří nemají přístup k pravdivým informacím.
osvětlovat pravdu, kterou hlásá vaše rádio, v tramvaji, v čekárně, u doktora, v hospodě a tak dále. Lidé žasnou, odkud to vím. Ze Svobodného rádia přece. Pepa z Folmavy. A ptá se na váš názor na tuto připomínku. No, já si myslím, že to je hrozně důležité. A konec konců ve Spojených státech, ty si vzpomínám, byly jedny volby, už je to možná 25 let, kdy totálně vyhrává republikánská strana, přestože ti demokraté ovládali všechny média a tehdy ty analýzy říkaly, že to je díky malým rádiím. Že v těch malých místních rádiích se lidé dozvěděli pravdu a potom šli a volili. Takže já myslím, že to rádio je strašně důležité, protože mnoho lidí není na Facebooku nebo na Twitteru nebo na těch sociálních sítích a to rádio je takové, že člověk to prostě může být tak puštěný k tomu něco dělat. Já to taky tak občas dělám. Takže jako to je strašně důležité a myslím si, že vy to děláte hodně dobře v tom, že tam máte nejen ty politické pořady, ale i takovou jako vyrovnanou skladbu vysílání, hezké písničky, pak nějaké čtení. Opravdu pěkně se to poslouchá. Já si myslím, že to je výborně odpracované. Děkuju. Tady ještě k tomu sloupu. Dobrý večer, pánové. Dnes musel akademický sochař Váňa přerušit práci na obnově Mariánského sloupu na Staroměstském náměstí. Neměl vyřízený zábor, to už jsem říkal. Myslela jsem, že je nesouhlas zastupitelů z roku 2017 stále platný. Děkuji vám za váš pořad, píše Iva z Prahy. Tak ten, jestli dovolíte, pane Hampley, abych... Ano, to je na vás. Ten nesouhlas, nebo respektive zákaz postavení toho Mariánského sloupu obnoveného z roku 2017 je neustále platný, protože ani nové zastupitelstvo tento zákaz nerevokovalo na svém usnesení veřejném zasedání, takže je v pořád platný. A právě proto, už než jsem šel do studia, tak jsem měl informaci o tom, nebo zjistil jsem, že se magistrát vyjádřil, že ten zábor je nezákonný a nepovolený a že tam ani neměl povolený vjezd, takže to bude muset uvést do původního stavu. Je to dobře, ale zároveň se obávám, pane Hample, že ten pan Váňa a ten jeho tým bude se snažit u tohoto nového magistrátního zastupitelstva o revokaci toho zákazu z roku 2017, protože tito piráti společně s tou topkou, kteří teď vládnou Praze, tak ti budou mít přece pravděpodobně zcela opačný názor, než mělo to zastupitelstvo staré. Co si myslíte vy, pane Hample? No, já když si vezmu současné vedení města, tak bych skoro řekl, že tam ani tak nehrozí Mariánský sloup, ale nějaká podivná socha nějakého muže s ženským přirozením, nebo nějaké dámy s penisem, nebo nějaká taková podobná naprostá šílenost, ještě do toho kombinované nějaké zvíře a no prostě čekal bych, že to půjde spíš tímhle směrem. Já se taky obávám. Tady váš názor na předsudečné nenávisti, jak tady uvedla Biska. Doufám, že je šitý na muslimy. Ptá se paní posluchačka Ivana. No tak to si buďte jistá, že pokud se něco takového, že pokud něco takového bude prosazeno, že to vůči muslimům aplikováno nebude. Ano. Ono v tuto chvíli je to jenom takové plásnutí do vody. Vlastně ani v té zprávě BIS to není přesně definováno. Mám takový pocit, jako že to je stejně jako fake news a ty všechny ostatní věci. Je to tak pružné, aby se to dalo aplikovat v zásadě na cokoliv, anebo také na nic. To znamená, aby vládní moc dostala takový nástroj šikanování občanů, který není omezen zákonem. Tak tady ještě jeden poslední. Informace ještě jednou, dobrý večer. Samozřejmě, že velkou míru má zásluhu ke zvolení pana generála Svobodné rádio, ale i televize TV Raptor. Naprosto přesně, ano. Tyto dvě média odvedla skvělou práci a za to jim patří veliký dík. S pozdravem, Leoš Budský. A teďka se vás ptám, pane Hample.
TV Raptor podle opravdu velkou práci a je všude, kde se něco děje, včetně francouzských demonstrací v Paříži a tak dál. A přesto okamžitě po té tiskové konferenci v noci po volbách v neděli, bylo to ve 2 v noci, potom to šlo na Facebooku, tak web Aeronet okamžitě uvedl, že pan Žarko, tedy majitel této televize, že má 5 milionů dluhu a že je zadlužený a já nevím, co ještě. A začali ho tam okamžitě na tom Aeronetu dehonestovat. Co na to tohleto říkáte? A to si říká, že to je alternativní web. No, víte co? Já získávám takový pocit, jako se za starých časů říkalo, že příliš radikální levice a příliš radikální pravice, že se zbíhají do jednoho bodu. Určitý typ nějak prostě úplně jakoby zoufale a extrémně pojatého vlastenectví se nakonec zbíhá s těmi sluníčky. Jo, protože konec konců, když se vezme zrovna tohleto, tenhle ten útok proti Žarkovi, tak on téměř stejný útok vyšel možná před 2 lety na Bakalově serveru aktuálně. Dost možná, že to z toho dokonce ten Aeronet převzal. A já bych obecně řekl, já jsem pro svobodu projevu, jsem rád, že Aeronet není zakázán, ale to neznamená, že budeme věřit tomu, co tam píšou, a dokonce to ani nemusí znamenat, že tam budeme chodit. Nechci mají svoji svobodu projevu a ignorujme je. Tak, ano, já to říkám taky. Poslední dotaz. Co říkáte, pane Hample, na to, že v různých částech Prahy vládnou Piráti a jezdí si včetně vedení města, magistrátu, i se svými manželkami a milenkami na různé vejlety za těžké peníze? A co říkáte tomu, že pan primátor Hřib, který má plná ústa transparentnosti, tak prosadil tajné hlasování o 10miliardové zakázky na metro? Ptá se posluchačka Marta. No, já bych řekl, to jsou takové klasické příznaky zneužívání moci a korupce. Ono se s tím setkáme asi u všech vládců. Tady z nějakých pro mě naprosto nepochopitelných důvodů vznikla představa, že Piráti budou poctivější než ostatní. Nevím, jak ta představa vznikla, podle mě byla naprosto neoprávněná a už se to taky ukazuje. Ale je tam ještě jedna věc. Představme si, že by někde tohle to udělalo SPD, tak okamžitě z toho bude aféra a i voliči SPD se v té chvíli od té strany odvrátí, protože jsou kritičtí. A tady je dobré si všímat toho, že voliči Pirátů, to je ta skupina, já bych řekl, z celé společnosti nejvíce ovcovitá. Jo, prostě ti lidé opravdu neanalyzují, nesrovnávají informace, nepoužívají mozek, ti prostě dělají to, co se jim řekne. Takže když se jim řekne, že v tomto případě korupce nevadí, tak oni opravdu věří tomu, že v tomto případě korupce nevadí. A to samozřejmě vede k tomu, pokud máte takové voliče, tak si můžete dovolit úplně cokoliv. Takže čekejme, že zrovna u těch Pirátů se to zneužívání moci bude stupňovat a bude ho přibývat. Protože jim je to jedno, jejich voličům to opravdu nevadí. Bohužel nevadí a to přitom hlásají i na mainstreamu, že voliči Pirátů jsou většinou mladí, vzdělaní, inteligentní a voliči SPD jsou staří, hloupí a nevzdělaní. Tak nevím, oni jsou mladí a vzdělaní, ale ona je taková představa, že když je někdo mladý a vzdělaný, že z toho vyplývá, že bude používat mozek, že si bude srovnávat různé informace, že to bude samostatně vyhodnocovat. Jenže ono, když jste mladý a vzdělaný k tomu, abyste byl jakýmsi manažerem společenské odpovědnosti někde v korporaci a celý den jenom žijete tím, abyste se neznalíbil nějakému šéfovi a abyste vyhověl všem novým korporátním směrnicím a máte tak nastavený mozek, že se neodvážíte nikdy o ničem pochybovat, no tak k čemu je vám pak, že jste mladý a vzdělaný? A pak taky lidé jdou a volí Piráty. O té úrovni současného vzdělávání, především na humanitních oborech k univerzit, už jsme tady hovořili. To se nedá s námi vůbec srovnávat, s naší generací. Souhlas, ale ona to není jenom, že ta humanitní úroveň, jako jenom ty humanitní univerzity, ukazují dlouhodobá srovnání, že i třeba úroveň matematiky na základních školách, češtiny na základních školách výrazně klesá, opravdu výrazně. Ano, ano.
Tak já se omlouvám, vážení přátelé, který se snažíte dovolat, a vy, kteří jste mi popsali ještě SMSky, ale už máme 5 minut po konci našem pořadu. A čekejte i další pořady, abych moc nenaboural vysílací schéma. Takže, pane doktore, já vám opravdu moc a moc děkuji, že jste si na nás udělal čas. Já děkuji, byl jsem tady velmi rád. Já se zase velmi rád s váma povídám a naši posluchači, jak vidíte, se zájmu taky. Takže já se zase začas nějak ozvu a můžeme si to zopakovat a přeju vám, aby se vám nikdo nezakazoval vaše přednášky, aby se vám opravdu vaše práce dařila a už teď se moc těším na tu přeloženou knížku o tom Spencera, o tom džihádu. Jo, taky doufám, že bude. Děkuji moc. Takže ještě jednou díky moc a dobrou noc. Díky, dobrou noc. Vážení přátelé, a já se s vámi ze studia Beta loučím taky. Pustíme si písničku třeba Franty Nedvěda a já při ní předám vysílání mého rádia. Ze studia Beta vám přeju dobrou noc.